přicházíte, to je nevýhoda takových 60, už zapomínáte. Pořád někde hledám brýle, se počítá po těch vlokách, tak minimálně 4 hodiny denně hledám brýle. Je to tak, až tohle jsem šel do Makra, koupil jsem si tam velkou krabici brýlí po 20 korunách. Dneska brýle hledám, to je všude jsou jenom brýle. Já mám to písničku, mám ospravedlnost, kterou jsem musel taky napsat, protože o to je hezký, protože na tom třetím věku už můžete psát písničky o nemocech. To je tady pořád plno. Špatně vidím, špatně slyším, nevzpomínám si. V ránu mě bolí záda v chladným počasí a nuly mého milénia se v nekonečno bojí. Nikoli věci, ale příběh nás Yeah.